O jedné zajímavé akci v kině jsme vás informovali před chvílí. Do Slánského kina však můžete jít i na operu v podání těch nejlepších světových pěvců. Záznamy představení ze světových operních scén se stávají nedílnou součástí programu Slánského kina. Ale více nám už o tom řekne Ivo Horňák. Nacházíme se v útulném prostředí Městského kina ve Slaném, ve kterém za zhruba 15 minut začne první představení v letošním roce z cyklu Opera v kině, ve kterém představujeme a promítáme zájemcům o operu a vážnou hudbu záznamy z Metropolitní opery v New Yorku. Tento cyklus, ať jsme to nepředpokládali, tak se stal v podstatě velice oblíbeným a v současné době je to jeden z nejnavštěvovanějších speciálních ucelených cyklů, mezi které také patří třeba filmový klub nebo představení pro důchodce. A opera v kině teda nám návštěvnicky vychází úplně nejlépe. V cyklu Opera v kině máme za sebou celkem již 5 operních představení, 5 operních záznamů a v podstatě všechny byly divácky velice slušně navštíveny. V podstatě každé představení bylo minimálně ze 3/4 plné, což je v dnešní době minimálních návštěvností kin velký úspěch. Úspěch větší o to, že se jedná o velice speciální žánr a o úzkou skupinu lidí, která se zajímá o operu, klasickou a vážnou hudbu. V našem cyklu v Opera v kině jsme měli možnost divákům již nabídnout například Mozartova Dona Giovanniho, Strausova Růžového kavalíra. V říjnu loňského roku to bylo velice úspěšné promítání Verdiho Aidy a naprosto vyprodané představení Bizetovy Carmen. Dnes, v neděli 24. ledna, nás čeká promítání záznamu opery Giuseppe Verdiho Traviata a v únoru nás bude čekat další atraktivní titul, tentokrát z pera Charlese Gounoda a bude to jeho opera Romeo a Julie. My jsme vlastně celý tento cyklus se snažili pojmout jako společenskou událost, jako opravdu návštěvu opery. A abychom vytvořili příjemnou a přátelskou atmosféru v našem kině, tak s tím nám pomáhají žáci ze střední integrované školy ve Slaném. Pro každé představení připravují malé občerstvení a pokud se to hodí, i oblečení a kostýmy našich hostesek ze střední integrované školy ladí s výpravou a námětem opery. Tímto bych také tedy chtěl poděkovat za opravdu skvělou spolupráci panu řediteli Lubomíru Stříbrskému a jeho týmu, jak mistrům, učitelům, ale i jeho žákům ze střední integrované školy ve Slaném.